Dobré ráno, dobrý večer, dobré odpoledne. Skutečně je to tak, internetová televize má výhodu, kdy si nás pustíte, tehdy nás máte. My jsme tady s Karlem Růžičkou a Milanem Rokytkou a jsme připraveni podat vám ty nejaktuálnější informace o tom, co vás čeká v sobotních a v nedělních halonovinách. Takže sobota, neděle 7.8. května, halonoviny tentokrát jako každou sobotu s přílohou bonus. Otvírák, jak vidíte, zabraňme úpadku vzdělanosti, 6. sjezd Českomoravského odborového svazu pracovníků školství, jedná v Praze od, co to je, čtvrtek, pátek, sobota, tak. Mají toho podle mě dost k řešení, takže no, tři dny. Ano, toho mají dost a na závěr, až skončí, tak se chystají na demonstraci občanských iniciativ, kterou pořádá především teda Pro Alt. Sobota 14.00 na Palachově náměstí. Druhý velký článek je Italové mají dost pravicové vlády, kde demonstrovali desítky tisíc lidí po celé Itálii. Tak si tohle jsme měli vždycky hodně společného, měli jsme rádi ty komedie italské, podobně, takže i v tomto. No i když, jak si vzpomínám, tak ty komedie byly třeba Manželství po italsku, Rozvod po italsku, a to byly, ne Rozvod po italsku, byl takový, no, nevím, takový jestli, italský. Takový italský, ano. Takže Italé mají dost pravicové vlády. Další článků Spojené státy, opět roste nezaměstnanost. A kratší zprávičky. Z parlamentu poslanci posilují pravomoci v ERÚ a v té energetický regulační úřad a tak podobně. Na dalších stránkách Stráský uznal chybu kvůli použití některých insektů. Ticidů v Národním parku Šumava. Krátký rozhovor s Jiřím Dolejšem, bez peněz valorizace nebude. Zadlužený stát vymýšlí církevní restituce v tomto okamžiku. Velký rozhovor je s Milanem Benou, analytikem Českomoravského svazu zemědělských podnikatelů. Český výrobce sází na kvalitu. Milan poreferuje o začínajícím klání, o začínající bitvě o eurorozpočet. Pak jsou tady informace z regionu. Na stránce publicistiky Oběd se obrátíme na Milana, s čím vás oblaží. Na stránce ekonomiky konečně v Evropě vynikáme, a to vysokým podílem dlouhodobě nezaměstnaných. Tak to není zrovna ten přesný typ rekordu, který bychom si jako občané přáli. Tak. Je tady něco lepšího, lepší zpráva, Buchlovická naděje pro česnek. Tak a když jsem, česnek. Když jsem teda posledně koukal zrovna, odkud je ten, co jsem měl v obchodu, jeden byl z Číny a druhý byl z Belgie. Takže Belgie sice Buchlovice, Belgie to začíná to stejně, ale... Ale pořád to není ono. Není to ono. Na stránce kultury Pražské jaro nabídne několik novinek. Ze zahraničí smír Palestinců Netanyahu rozladil. Gutenberga obvinili z úmyslného podvodu, to jsou stále ještě ta německá přísnost taková, člověče. Nemají ten nadhled jako v plzeňští naši a další. Takže tolik letmo s halonovým a pojďme tedy podrobněji. Začínáme tedy v odboráři školskými. Sešlo se jich Praze v hotelu Olšanka dohromady ke 200. A jednají teda o tom, co se školstvím, kde řada pracovníků, především nepedagogických, byla teď velice byta. Vlastně jim platy klesly a z jejich mest, které se pohybovaly třeba ve výšce nějakých 11 000 korun, se dostali po snížení třeba o 3, 4, 5 tisíc vlastně na hranici životního minima. To jsou výsledky žalostné tedy. To teda ano. A tak se nelze divit ani Františku Dobšíkovi, staronovému předsedovi, který mi krátce odpověděl na pár letních otázek, když jsem tam zaběhnul. Takže ohledně důchodové reformy, zásadně jsou proti vyvedení peněz z průběžného systému a ohledně prodloužení věku do odchodu do důchodu, rozhodně jsou proti, protože přeci jenom učitelé jsou ze škol velice potřebovaní, takže naopak vybrali model, jako mají policajti, po určité době dostat rentu a teda dá na shledanou. No se říká, že nejnáročnější profese na psychiku jsou
pilot velkých dopravních letadel, učitel a Karle novinář. Že to jsou skutečně nejstresovější povolání, takže asi by tam nemohli učit třeba do 70 ty babičky nebo dědové, protože to je asi... To je právě to, že po té 60 určitě ty učitelky už toho mají plný zuby a nedovedu si představit, ještě možná s těma cvrčkama v první, ve druhé třídě, ale se středoškolákama, to je... Už od té páté, šesté třídy už to začíná být docela jako dobrodružství, že jo? Známe knihu Džungle před tabulí, nevěřili jsme, a máme to, to zde. A pak ještě z těch dalších otázek se jenom dotkl otázky větší možnosti získat akademické tituly. V té Dobešově novele, která se tak blíží těm té plzeňské praxi, tak na to poklesly Dobšíkovi ústa a řekl katastrofa. Naprostá degradace vysokoškolského studia. Mm-hmm. A odbory samozřejmě jsou ochotny a chtějí se zapojit do zastavení úpadku vzdělanosti a naopak tedy zvýšit kvalitu vzdělávacího procesu, ale musí být teda partner, který by využil toho potenciálu, který v jejich odborných skupinách je. Italové mají dost pravit své vlády, čili desítky tisíc stávkujících úředníků a zaměstnanců státních podniků pochodovali ulicami italských měst, protestovali proti neustálému zhoršování životních podmínek, žádali hlavně snížení daně ze mzdy a vytváření nových pracovních míst, nových pracovních příležitostí. Výsledek je totiž takový, že sice za Berlusconiho vlády loni Itálie dosáhla růstu 1,3%, a letos zhruba asi 1,1%, ale na pracovních místech se to vlastně neodrazilo. A naopak státní deficit vzrostl na 4,6% HDP, takže Itálie, řekl bych, spěje k Řecku a Irsku. Jestliže se kdysi ta kultura a civilizace přelila z Řecka do Říma, tak teď se ty dluhy přelévají z Říma zase do Athén. Je to zajímavé, asi to jižní křídlo nám nevypadá stále dobře. Vypadávají z něho brčka. Vypadávají brčka přímo celé letky. No, takže... No a jak to vypadá teda, Milane, ve Spojených státech, i když teda koukám, že to psal Ivan, tuto zprávu ve Spojených státech, jestliže tam měl míru nezaměstnanosti 8,8% v březnu, opět mají 9. A to je oficiální číslo, přitom, jak víme, to v skutečnosti mnohem ještě horší většinou než statistika a dokonce je takový ekonomický disident po Craig Roberts, bývalý pracovník Reaganovy administrativy, náměstek ministra financí, takže tomu asi rozumí, tak říká, že ta nezaměstnanost v Americe je dvojnásobná přibližně než oficiální údaje. A to též se týká inflace. On tam uvádí takový pěkný příklad v jednom článku, že pokud jaksi se zdraží hovězí maso a Američani přestanou jíst bifteky, protože jsou příliš drahé, tak z toho koše spotřebního jsou bifteky vyřazeny a místo toho tam naskočí hamburger a tím pádem jaksi inflace není taková. Takže to jsou takové všelijaké triky, které on právě teda výhoda, že on to dobře zná, říká i tu metodiku, že změnili vlastně proti těm dobám minulým, takže i ta inflace, i ta nezaměstnanost skutečně podle ekonoma, který se tím zabývá celý život, je dvojnásobná proti tomu, co uvádí americké statistiky, a já si myslím, že u nás to bude celkem podobné. Protože my se hodně rychle vždycky učíme od těch velkých bratrů, takové ty... Je pravda, že ty ošklivé věci se rychle učí. A mě to připomíná, že tento týden zde byl v Praze americký ekonom z Chicaga, jehož jméno si samozřejmě teď nespomenu, který je takým propagátorem demokratické ekonomiky a hovořil třeba o tom, jako co nejdřív to napíšu, abyste si to i přečetli, že španělské družstvo Mandragon podepsalo právě nedávno smlouvy s velkými odbory ve Spojených státech amerických a v Kanadě právě vlastně o
vzniku podobných družstev i v těchto státech. Čili a tam je právě ten moment, že zaměstnanci raději půjdou se mzdou dolů, než aby se propouštělo. Tak čili to je civilizovaný přístup. Civilizovaný přístup a jsou to teda první ostrůvky pozitivní deviace. Ano, jak říkal Miloš Zeman. A možná, že jestli nás poslouchá pan Mládek ze sociální demokracie, který psal takové články, že to družstevnictví jaksi nemá příliš, i když podle programu ČSSD mělo mít perspektivu. Ale že když se tak rozhlíží po tom světě, takže jaksi to nemá perspektivu, nedaří se družstvům a podobně, tak možná, že zjistí, že ono to není všechno tak, jak to vypadá z Prahy, kde jsme zlikvidovali všechno, co fungovalo, co se dalo, pomalu včetně prostě bytových družstev. A, no, ty se rozkulačily, že v těch 90. letech družstevní prodejny Včela, Jednota, také jeden nejmenovaný pán na tom velice zbohatl, pak se zajímal o Sasku, pak to prodal zase jinému bohatému pánovi a takhle vzniklo to bohatství. No, tak. Takže družstevníci chtějí bohatnout sami, a ne, aby na nich bohatl někdo jiný. Tak to se asi nelíbí, že jo? Právě jsme se tam třeba i bavili o tom rozdělování zisku, že vlastně ti zaměstnanci té své firmy vlastní nemají vlastně platy, ale dělí si právě zisk, čili a tam anebo rozhodují o rozdělení zisku na investice a na to, co si jako akcionáři nebo vlastníci firmy teda vlastně přivlastní. A ono to jde i bez toho pána, že jo? Oni říkají, ne, ti lidé to nemůže vůbec fungovat, ti lidé by všechno projedli, tady musí být ten rozumný kapitalista, který jim řekne, ne, přátelé, to musíme investovat, že oni by na to ty lidi vůbec nepřišli sami od sebe. Tam byl zajímavý příměr, že zatímco rozhodujeme o lidech, kteří jsou, kteří dostali kompetence k vedení války, ať už někde v zahraničí nebo k zabití nás samotných, tak či o zásadních věcech, tak demokracie v té otázce rozdělení vzniklo bohatství nějak nefunguje. No, o smrti to můžeme demokraticky rozhodnout. To hlasujeme, ale o prachách na dynamiče, hejte. Přesně tak. Takže otočil jsem list na další stránku. Stráský uznal chybu v Národním parku Šumava. Byly totiž použity zakázané látky, i když je to trochu takové složitější, protože vždycky nakonec použití těchto látek bylo povoleno, ale tentokrát pan nový ředitel nechtěl čekat, tak to použili dříve, než jako nečekali. Takže pan ředitel rozhodl, pan náměstek učinil a pan ředitel zůstává a pan náměstek odchází. Tak i to se stává. I to se stává. Místo Kůrovce skončil náměstek. Zhruba asi tak to dopadlo tentokrát v Národním parku Šumavském. Je totiž pravda, že ty upozornili na to, myslím, že shnutí duhy, že ten samotný jed je širokopásmový, není selektivní, čili zabíjí jakýkoliv hmyz. Na druhou stranu určitá je to blokováno použití nebo sníženo nebezpečí tím, že ty feromonové lákadla jsou teda zaměřené na toho líkost žrouta smrkového, čili jiný hmyz by do těchto, na tyto lapače neměl jít. Ale tak jako tak byl překročen vlastně zákon, tak to někdo musel odskákat. Zadlužený stát vymýšlí církevní restituce, takže minister kultury se do toho posledních dnech dal. Připomeneme, že předchozí vláda uvažovala 270 miliard zhruba. Část majetek, část teda vyplácet, já nevím, jak to dlouho bylo, 40 let se mi zdá, že? Několik pěti letek to měli naplánované. A stejně na tom je zajímavé, že tím to chtěli vrátit, zatímco předchozí model vlastnictví nebyl jako absolutní vlastnictví v moci církve, ale nýbrž to byl vlastně veřejnoprávní majetek, kdy o větších výdajích, o větších investicích musel rozhodovat stát nebo si vyžádal za CAK Rakouska rozhodovací pravomoc. Čili církev vlastně nevlastnila, řekl bych, jako suverén
má svůj majetek, ale musela se to, o to dělit. Obávám se, že do předchozího režimu by to tato vláda nedala. To jsem rád právě, že to připomínáš, protože oni vlastně, tomu říkají vyrovnání majetku, oni se nepoužívají ten výraz restituce, protože ono skutečně ani to vyrovnání majetku není případný výraz, protože opravdu, říkal jsem to už několikrát, myslím si to pořád, nikdo mi to nevrátil, že byla ta právní konstrukce taková, že skutečně to patřilo suverénovi, to znamená knížeči, králi nebo císaři. Tady vlastně jsme byli České království, takže jak si králi i ty císařové jak si uznávali po celou dobu a nechávali se korunovat vlastně českým králem až snad na nějaké výjimky. A vždycky se na tom trvalo právě z toho důvodu, aby pokračovala ta kontinuita té české státnosti. A teď církve nikdy nic neměly, těm suverénem to prostě dávalo do správy pro ty nějaké bohulibé účely, případně pro jejich nějaké využití, ale konec konců ona, ani ta šlechta neměla ten majetek. To právě musel znovu ten král znovu potvrzovat, že jim to jako jak si nechá, že, jo? Že jim to nesebere, ale ten právní princip byl prostě Bůh, že jo? Papež a král a tomu králi patří ta země. Že jo? A jenom těm věrným prostě něco dá, ale taky jim to může sebrat. Že? No a pak ale se zjistilo, že jaksi, tedy Bůh jaksi, a papež a další, že tedy by nám neměli do toho zase mluvit až kolik, do těch pozemských záležitostí a stal se suverénem lid. To znamená my, ty, já, naši posluchači, diváci, my všichni. Že? No a tím pádem, jako když jsme jako lid suverén, tak jako nemusíme jim už nějakým církvím něco vracet, nebo jim to můžeme zase zapůjčit, ale říkat tomu vyrovnání, nebo že někdo něco ukradl a musí to být vráceno a podobně. To jsou ahistorický, naprosto spolitizovaný, jak se používá to slovo s oblibou, termíny, který vůbec, jako, divím se, jestli někdo pořádně neozve. Ono se furt mluví, jestli teda těch miliard není moc nebo málo, já bych řekl, ne, vůbec nic a je to. A případně, pokud potřebujou pro nějakou tu, já nevím, nemocnice nebo nějakou účinnost, když to by měl zajišťovat taky stát, jo? Ale dobře, chtějí být užiteční, tak si něco zapůjčí prostě pro tyhle ty účely. Ale ne, aby se tady nárokovaly nějaké pozemky, pole, lesy, louky, já nevím, co všechno, chrám svatého Víta, to jsme se soudili kolik let, takže je to takové zvláštní. To je, no. Přitom už teda asi 13 let je to od té doby, co Miloš Zeman jako premiér požádal Karlovu univerzitu o vypracování studie. No, ta je známá. A nějak zapadla zase v zapomnění, tak je třeba ji asi oprášit a některými lidi jako vyprášit. Vladimír Koníček na to reagoval, říká, že zpochybňuje rozsah majetku, který má být vydán, stanovení tohoto rozsahu je prvotní a způsobu převodu a případně peněžitého plnění je možné diskutovat až po naplnění tohoto kroku. Myslím, že se velice diskutuje a se mu stále špekuluje, jak velký objem místo toho, aby se teda jasný majetek, řekneme, vrátil a teprve ten další zbytek, který už je skutečně nejasný, tak se nějakým způsobem odhadnu, ale zatím je stále dost času, ať už jde o ekologickou super zakázku, to je podobný případ, proč jí prodávat jako nějaký balík kvůli nějakému termínu, který se na nás blíží, který my jsme si sami určili, který nepadá z nebe, tak prostě jako pěkně, co lze definovat přesně, jako postupně z toho vydělovat. A ne, že se udělá balík, na kterým se někdo asi chce namastit kapsu. Když jsme u namaštění kapsy, jedna organizace pomáhá k vítězství druhým, nebo pomáhá vyhrávat druhým. Tak pomáhá, jak to je? Pomáhá, a slyší síly stačily. Teď se dostala do problému a tam my tu samozřejmě sledujeme tu bitvu o Sasku, zároveň je tam další občanské sdružení Zelený ostrov, je to taková zajímavá struktura. Občanské sdružení vlastně je tím, kdo obhospodařuje tu Saska, není O2 arénu, že? A vlastně tam ten boj o tu Sasku zasáhl i toto občanské sdružení, protože jsou tam zase ty dvě skupiny a jedna tvrdí, že odvolala Aleše Hušáka, toho nějak nemají rádi, že nikde v těch strukturách tato skupina. A druhá ústy mluvčího, tedy Jana Tuny, který je mluvčí jak Sasky, tak toho bez sportu, tak říká, že to je prostě naprosto právně neplatné, že ty valné hromady jaksi
se nezúčastní ti všichni, kdo by se zúčastnit měli, a že oni to neuznávají a že to bude muset rozhodnout soud. A uvidíme, jak to dopadne, protože tam je právě důležitá také ta pohledávka, která vlastně byla nahlášena tímto občanským sdružením jako za Sazkou, která je výši 8,2 miliardy korun, čímž by se stalo z tohoto sdružení jedním z největších věřitelů Sazky. A vypadalo by potom zase jinak restrukturalizace Sazky, takže o to se tam bojuje, oni chtějí vystrnadit. Tvrdí, že vlastně tu pohledávku neuznávají, což je zajímavé, protože jako tím pádem se zříkají 8 miliard korun. To křídlo takových těch bojovníků proti ČSTV, proti Sazce a proti Aleši Hušákovi. No a na druhé straně právě tam on se vlastně snaží tady tím způsobem nějakým zachránit, co se dá. No, uvidíme, co se podaří zachránit a co ne, protože druhý ping-pong se hraje na úrovni soudní, tam městský soud rozhodne nějakým způsobem vždycky třeba o třeba insolvenčním správci, o jeho pravomocech a podobně. Oni se odvolají, vrchní soud to vrátí městskému, městský to zase rozhodne a takový je to zvláštní ping-pong, který se hraje. Bude to trvat asi ještě několik zřejmě přinejmenším týdnů, než se to dořeší. Takže bude co sledovat, ale smutné je, že ta firma vlastně a tím i ten sport přichází asi o dost peněz, protože ti sázející jsou takovým pingpongem trošku znejistěni. Ale ta hala je krásná, hala funguje, dějí se tam stále akce, koncerty, zápasy, všechno, ale už by to chtělo nějaké řešení, takže uvidíme, jak soud, který má začít projednávat, tuším, v květnu ty záležitosti, tak jak rozhodne. No, loni si ta hala už teda na sebe vydělala, tam byl asi přebytek asi 30 milionů, mám takový dojem. To sice teda ještě není na zaplacení té haly, ani zdaleka, a to by bylo na dlouhý desetiletí. A jak teď vypadají, řekl bych, měsíční bilance Sazky jako hospodaření? Je teda zisková, nebo nemyslím jako halu, ale jako Sazku? Sazka teďkom právě má vlastně insolvenční správce Cupka má předložit soudu právě rozbor hospodaření za poslední období, protože jaksi ono ty čísla přesná nikdo nechtěl dát, protože to podléhá jakémusi obchodnímu tajemství, ale ten soud si to vyžádá a ten insolvenční správce bude muset to předložit, takže se to dozvíme, o kolik skutečně tedy se propadly tržby, o kolik vlastně přišli sportovci díky tomu pokusu o nepřátelské převzetí nejstarší a největší české loterijní společnosti. Tak uvidíme. No, z Jirky Dolejše bez peněz do valorizace na les. Bych tady ocitoval kousek z jeho druhé odpovědi. Koalice už není v případě DPH jednotná, je otázka. Zdá se, že koaliční dohoda ohledně DPH se drolí, protože kompromis tak, jak je nastaven, buď nepovede k takovému výnosu, nebo povede k novým rozpočtovým tlakům. Takže i stabilita velké důchodové reformy, nebo teda toho modelu, který má velká důchodová reforma přinést, je tedy nahlodána. O to třeba je to i dobře. No, začíná mi zajímavé, že asi jediný, kdo chce takovou důchodovou reformu, jakou si vláda naplánovala, jenom vláda. Ostatní ekonomové i zaměstnavatelé, nemluvě teda o zaměstnancích, jsou k tomu, řekněme, zdrženliví. Tak to také o něčem svědčí. Jak to vypadá na našich polích? Milan Beno, analytik Českomoravského svazu zemědělských podnikatelů, hovoří, mimo jiné třeba hovoří o farmářských trzích, že to je jedna ze dvou možností, přímo prodeje zákazníkům, buď jít teda na trh, anebo jít teda přímo za pěstitelem biopotravin. Upozorňuje, že sice ceny na farmářských trzích jsou obecně vyšší, ale nabízené zboží je kvalitnější, přestože řada spotřebitelů hledí především na cenu potravin. Pozorujeme, že stále více lidí
U nás si uvědomuje, že je třeba jíst zdravé potraviny a potraviny především od českých producentů. Připomíná mi to situaci před 25 lety, když jako naopak byla vedena kampaň, že nejeste v České socialistické, v Československé socialistické republice. Ano, že je to všechno špatné, salámy, tak podobně. Maso, mléko, všechno a potom, když se otevřely hranice, tak nám tady Rakušáci vykoupili pomalu všechny salámy. Ano, tak, tak. No a ještě, když jsme tady jednou u těch peněz, tak ty si, Šilmila, se kouknu teda na ten, na začátky, jak zaklekávají politici do bloků, jak budou finišovat k euro rozpočtu. Januš Levandovský, no, eurokomisař, co pak pověděl? Je to vždycky zážitek setkat se s evropským komisařem nebo s komisařkou, v tomto případě tedy s komisařem, protože ten takový těžko uchopitelný ten newspeak europeistický v podání skutečně těch předních interpretů tohoto žánru, tak je svým způsobem prostě úplně okouzlující, protože to jsou kolikrát několika desítky minut dlouhé proslovy, kde je těžké se čeho si jaksi uchopit a to jaderko nějaké se tam hledá těžko, ale já jsem to chápal, takže oni v podstatě se naučili tuto mluvu právě proto v těch diskuzích, protože tam je hodně těch států, které, jak nám to vysvětloval pan komisař, které mají být tedy pány těch smluv a mají ovládat jaksi tu Evropskou unii na základě různých těch dohod, které potom ty komisaři mají jaksi realizovat. Ovšem samozřejmě oni mají také svoje představy o tom rozpočtu, další představy, kromě vlád jednotlivých států, mají také europoslanci, což je další aktér, který musí potom ty rozpočty schvalovat, těm se podařilo posílit ty svoje pravomoci a právě proto tam takovými slovy potom ty komisaři hýří jako různé ty implementace, konsenzy a podobně. A v podstatě samozřejmě jde o peníze v prvé řadě, jak nás naučil pan profesor, a tady se začíná vyjednávat o rozpočtové sedmiletce. No, tam je plánovací období sedmileté, moderoval diskuzi pan Jakub Železný, děkuji mu tímto, že připomněl kolegům a politikům, když jsem dával dotaz, že jsem z takové instituce, která ráda plánovala na pětiletky, že vydavatel Halo novin je prostě zvyklý na ty pětiletky, tak se tam všichni jaksi dívali, jako co to je. Srdečně se zasmáli, ovšem já si myslím, že jestli se plánuje na 7 nebo na 5 let, to už asi není takový rozdíl. Důležité, plánování. Důležité je, aby se asi plánovalo. A tady se rozbíhá opravdu si myslím tvrdá diskuze, protože jde o takový postkrizový rozpočet, kdy ty státy samozřejmě jsou zadlužené, melou takřka z posledního a podobně, ale potřebují ještě přeci na tu evropskou úroveň nějaké peníze dodat, takže se dohodli na tom, že by to mělo být to 1% z výkonu z evropské ekonomiky, že jako si nebudou expandovat, ale že by se nemělo snad zase ani škrtat. No, své si k tomu řekl premiér Nečas, své si k tomu řekl ministr financí Kalousek a své si samozřejmě řekl i Januš Levandovský, který je v takové, bych řekl, skutečně křehké pozici, protože jeho nadřízený, což on vlastně má nadřízené dva, on v té Evropské unii to není nikdy jednoduché, on tam má šéfa komise pana Barroza, ale zároveň je tam prezident, nebo předseda EU, který Van Rompuy, který jaksi je trvalým předsedou a pak je tam ještě takový ten rotující předseda, kterým je dneska Maďarsko, takže tam byla i maďarská... Tak obíhá okolo. Tak obíhá okolo a snaží se to jako si nějak z té mezivládní úrovně koordinovat, takže tam byla maďarská ministrně pro evropské záležitosti, takže už jenom z tohohle toho letmého, jak si náznakuje vidět, že ten rozhodovací proces vůbec není jednoduchý. A ta doba taky není jednoduchá, že? Nikdy nevíš, odkud ti přiletí. Nikdy nevíš. A náš pan prezident samozřejmě kritizuje jako tu
postdemokracii, protože on by chtěl tam vidět ty jasné prostě ty strany, s tím, že evropský národ neexistuje, tím mu vychází jednoznačně, že prostě jsou jenom ty národy a ty si mají spolupracovat a Evropská unie, aby jim do toho radši moc nemluvila, od Maastrichtu už to podle něj šlo prostě z kopce. A přišel tam se zajímavou tezí vlastně před časem, že ta jednotná evropská měna, na kterou jsou ty politici takové se hrdí, to euro, které nám má pomáhat, tak zatím moc nám nepomohlo. Některé země už jsou na pokraji zhroucení, jak jsme si řekli například.